Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dneska jsem tady já, Vítěz. Dneska jsem se rozhodl tady natočit historii, trošičku taková aktivita. Doufám, že je aktuální, nevím úplně zdali je aktuální, přátelé, jdeme na to. Vězeňská služba pátrá po příbuzných politických vězňů z Pankráce. Chce pro ně uspořádat pietu. Přátelé, co to je? Pěta, to nevím, přátelé, to já tomu nerozumím. V areálu pankrácké věznici našli historikové vězeňské služby místo. Ohoho, to vypadá docela zajímavě. Dozorci odkládali ostatky desítek politických vězňů. Ty vogo, oh, to je zajímavá. Tato aktivita. Báli jsme se o tom mluvit, přátelé, říkají hrdinové ze srpna 1968. 18-letý Karel Kovařířovic se v srpnu 1968 pokusil zachránit raněného a sám byl dvakrát postřelen. Přátelé, byl dvakrát postřelen. To je docela zajímavé vědět, že? Samozřejmě. Od pádu dvojčat uběhlo 22 let. Tragédie si připomínají hlavně hasiči ze Solidarity. Věší vlajky, říká historik. Přátelé, v pondělí je to 22 let. Co se zhroutily obě věže Světového obchodního centra v New Yorku. Život přišli téměř 3 000 lidí, což ještě na tu dobu to bylo docela dost. Dneska už jsme zase přemnožení, samozřejmě, jak vidíte. Takže je to tak, přátelé. Takže já si myslím, že tady z této aktivity to je všechno dneska a budu se těšit na další videjko, přátelé. Už se na vás těším zase, až tady udělám další video. Přátelé, zatím se mějte a užívejte zbytek dne, přátelé. Pa, pa.